Základní škola bude učit z počítačových tabletů. Děti z mateřských škol dostali reflexní vestičky a Otrokovická beseda uvede koncert Kamila Střihavky. Jedinečný projekt startuje v základní škole TG Masaryka. Ta jako jediná ve Zlínském kraji bude od listopadu používat místo klasických učebnic moderní počítačové tablety. Zatím se projekt zkouší v 6. A. Budeme některé předměty, které byly vybrány, to je český jazyk, dějepis a anglický jazyk, vyučovat nikoli s papírovými učebnicemi, ale s pomocí učebnic, které budou instalovány v tabletech. Výuka bude probíhat tak, že se jim teďka k dnešnímu datu seberou papírové učebnice, ale budou mít samozřejmě sešity, budou mít pracovní sešity a v podstatě tradiční učebnici, čili papírové médium, bude nahrazeno tady tou digitální podobou. Co od toho očekáváme? Očekáváme především to, že žáci i stejně s těmito digitálními technologiemi pracují a snažíme se co nejvíce vlastně přiblížit chod a fungování školy a vůbec tu výuku době, která je kolem nás. To znamená, že vlastně bude ta výuka probíhat pomocí těchto digitálních technologií. Samozřejmě nadále jim zůstanou i standardní sešity nebo pracovní sešity a různé další jiné školní pomůcky, které budou nadále využívat. Součástí interaktivní učebnice třetí generace je sada cvičení, které vlastně můžeme využívat i při domácí přípravě a nebo při testování ve škole. Žáci budou úkoly plnit do tabletů a ve škole potom proběhne kontrola, nebo mohou posílat vyplněné, splněné domácí úkoly na učitelský tablet a učitel si zkontroluje vyplněné úkoly nebo splněné úkoly i kdekoliv jinde mimo budovu školy. Co se týká testování ve škole, tak učitel má možnost využít aplikaci nazvanou Letadlo, kdy vlastně během testování je učitel připojen na tablety žáků a může průběžně sledovat, v jaké fázi plnění toho úkolu zrovna žák je. Eventuálně žákům, kteří budou z prací hotovi, může dodat další úkoly, anebo sledovat, které úkoly dělají žákům potíže a je potřeba je dále procvičovat. Nové reflexní vestičky dostali darem děti z mateřských škol v Otrokovicích. Předškoláci se tak mohou nyní po městě pohybovat mnohem bezpečněji, zvlášť v podzimních a zimních měsících. Při komunikacích a diskuzi v rámci komisí Svazu měst a obcí pro dopravu a výboru Rady vlády pro bezpečná vozidla a pozemní komunikace zešel apel na to, aby se města a obce snažili postarat ve větší míře o své menší spoluobčany, o dětech v mateřských a základních školách, které jsou velmi často vystaveny následkům střetu s cyklistou, s vozidlem a tak dále. My jsme tento apel vzali za svůj a snažili jsme se vstoupit v jednání s BESIPem, který reprezentován panem krajským koordinátorem, panem Patíkem, nám vyšel vstříc a dokázali jsme najít společnou řeč a město Otrokovice ve spolupráci s BESIPem dokázalo zajistit na 350 dětských vestiček, které jsme opatřili logy jak BESIPu, tak města Otrokovice. Tyto vestičky mají reflexní pásy, které jdou právě vidět v ulicích, když se děti budou pohybovat. A my si od toho slibujeme zvýšení bezpečnosti našich dětí v našich mateřských školkách, kterých máme několik stovek. A celý nápad se zrodil v hlavách krajského koordinátora BESIPu pana Zdenka Patíka, který s tímto nápadem oslovil nás jako město Otrokovice, a protože člověk chce pomáhat dobrým věcem. A mám tu čest účastnit se jednání výboru Rady vlády pro bezpečná vozidla a pozemní komunikace, kde tento apel byl vznesen, tak jsme našli společnou řeč s panem Patíkem a dokázali jsme ve spolupráci s jeho BESIPem tyto vestičky zajistit a dnes dětem předat. Mám z toho velkou radost, že se dobré dílo podařilo a pevně věřím, že předejdeme konfliktním situacím našich dětí v našich ulicích. Jak si již staré heslo vidět a hlavně být viděn na silnici, speciálně v tomto podzimním období, tak má význam obrovský, protože tak můžeme mít téměř 100% jistotu, že vždycky ty děti z té vycházky zvenku přijdou ze zdravou kůží, protože je dokázané, že reflexní materiál je viděný nebo viditelný na 200 metrů i za špatného počasí, což znamená, že každý řidič musí včas zareagovat. Součástí akce bylo i předání šeku a finanční hotovosti od sportovního oddílu florbalu Panthers Otrokovice.
pro nás jako pro sportovce je strašně důležité, aby jsme působili nejenom tou zábavnou formou pro občany města Otrokovic, ale chceme dát o sobě vědět taky to, že nám záleží na tom, aby tady byly děti v bezpečí a záleží nám na tom, aby děti měly vztah ke sportu a tohle nám přišlo jako vhodné prohnutí, tahle ta akce, bezpečnost, sport a chceme na sebe taky upozornit, že se chováme zodpovědně nejenom kvalitním sportem, ale i tím občanským přístupem. Věnovali jsme celé jedno vstupné z našeho utkání, bylo to poslední utkání základní části minulého ročníku proti Pardubicím a už na začátku, předtím než to utkání vzniklo, jsme začali propagovat tuhletu aktivitu s tím, že diváci věděli, že to vstupné, které vybereme, my odvedeme směrem k téhleté akci. Určitě je to pro nás přínos, protože my máme celoroční program mateřské školy Cesta není hřiště, při kterém se děti učí, jak se mají chovat na silnicích, jak se mají chovat na chodnících, jaké jsou dopravní značky. Každý rok vždycky máme vyvrcholení tady tohoto programu v dubnu, kdy je měsíc bezpečnosti. Vestičky nám chybí, takže budeme velmi rádi, když budeme moct chodit na besedu a na různé akce ve vestičkách. Takže děkujeme. Velmi rádi, že máme takovou hezkou spolupráci s městem, že nás město podporuje, jak může. Velice rádi uvítali jsme tady tuto možnost zúčastnit se tady toho slavnostního předávání a určitě plnohodnotně využijeme ten šek a těšíme se na další spolupráci. Jsme rádi, že vestičky dostaneme, protože v dnešním provozu, i když tady po tom sídlišti jsou udělané jednosměrky, ten provoz trošičku zredukovaný, tak přece jenom víme, že když děti ty vestičky mají a ty reflexní body, že je to teda daleko lepší, než když mají jenom obyčejné oblečení. Tak já bych chtěla za celou mateřskou školu Otrokovice velmi poděkovat za tyto krásné vesty, protože děti z nich mají hroznou radost a myslím si, že velmi významně zvyšují k naší bezpečnost při přecházení na silnici. No je to perfektní, protože máme jenom 4 ty vestičky, takže děcka se o ty vestičky tahají. Takže když teď jsem šla do práce a viděla jsem, že tam měli těch vestiček víc, takže to vypadá daleko líp a jsou daleko líp viditelné ty děti. Takže pro nás to budeme tam i v těch Vítkovicích, tam kolem té silnice chodíme, takže jsme rádi, že jsme je dostali. Ta akce je velice dobrá a jsme rádi, že ty vestičky budeme mít, protože když se chodí s dětmi ven, tak ta bezpečnost je to čím dál horší na těch silnicích. Takže jsme vděční všemu, co dostaneme a jsme hrozně rádi, že jsme to mohli převzít spolu teda s tím šekem a že i dětem něco můžeme koupit. Tak jsme velice rádi, že město se zajímá o to, jak vlastně děti žijí a hlavně dbá na bezpečnost a proto nám zajistilo ty vestičky, které nám budou velmi pomáhat, zvláště nám, kteří nemáme školní zahradu. A tudíž kdykoliv, kdy jdeme na pobyt venku, tak musíme přes nějakou komunikaci a tudíž ty vestičky nám budou velice sloužit. Zajímavá akce se uskutečnila ve velkém sále Otrokovické besedy. Karetní turnaj zde sehráli neslyšící. U karetních stolů se účastníci karbanického klání utkali v klasickém žolíku. Akci pravidelně pořádá Unie neslyšících a podle naplněného sálu je mezi jejími členy o karetní turnaj velký zájem. Z pohádky do pohádky chodili předškoláci v prostorách základní školy TG Masaryka. Tamní žáci i pedagogové, především z řad školního parlamentu, pro budoucí prvňáčky uspořádali poutavé seznámení s jejich příštím působištěm. Je to vlastně obdoba pohádkového lesa, kdy děti chodí po jednotlivých patrech naší školy a plní 15 stanovišť.
Zapojilo se nám 50 dětí plus ještě pomocníci z 9. třídy a pozvali jsme předškoláčky, pozvali jsme i mateřáky a naše prváčky a zapojili se samozřejmě i druháci, třetíáci, čtvrtáci, které to také zajímá. Takže na 15 stanovištích budou plnit drobné úkolíky, z každého si odnesou buď sladkost, anebo omalovánku, anebo drobný úkol na doma. No a seznámí se s naší školou, s našimi dětmi. Členové školního žákovského parlamentu připravují během celého školního roku různé aktivity pro své mladší spolužáky. Toto je jedna z prvních v letošním školním roce a vlastně je zaměřena na to, abychom seznámili s naší školou mladší děti, hlavně také z mateřských školek, kteří tuto školu ještě neznají. Takže jsou různá stanoviště po celé škole a žáci nebo malé děti zde plní jednoduché úkoly, za ně dostávají malé odměny a tak se následně seznamují s prostředím školy, do které potom mohou nastoupit. Další aktivity našeho školního parlamentu se týkají spíše chodu školy a například jsou to ankety, ve kterých zjišťujeme názory dětí na činnost školního bufetu nebo na to, jak jsou spokojeni se školními skříňkami. Dále pořádáme pravidelné schůzky s vedením školy. Mimořádná událost pro všechny příznivce rockové hudby se odehraje v Otrokovické besedě. Ve velkém sále se totiž chystá koncert Kamila Střihavky. Rád bych vás všechny pozdravil a pozval na opravdu výjimečný koncert, který se zde odehraje v Otrokovické besedě v novém velkém sále v pátek 9. listopadu 19 hodin. Poprvé totiž přijede Kamil Střihavka se svou doprovodnou kapelou Leaders. Kamila Střihavku není asi potřeba příliš představovat, je to v podstatě naše rocková jednička a také velmi významný zpěvák v oblasti muzikálů. Takže přijďte všichni, těšíme se na vás. Když se snášíte, prosím a dál, co není, jsou ty slovenský vrátky.